Nemůžu, ok, tady v myšině die hunter. Ano, když mi lako, a tady budu warpovat lesem. No, this is fine. This is fine. Jak mě vidíš, že se hybu? Skákavě. This is fine. This is fine! Kroky, někde tam tím směrem to pro tebe bude? Jo, venku. Nevím, jestli za branou, před branou. Před tebou. Hit, hit vlevo, člověk. Tam je, kde je? Shit. Pět. Pěkně. Ještě něco? Ne, jsem ten jeho officer. Hodně na východě, to je to branka. Hit. Kolik to brance? Jo, jedna, jenom. Zase jdou doprava od branky, pacha, k tobě. Ty jsi u nich, jo, nic? Ne. Ne. Řekni, kdyby šli doprava. Jeden tam. Jo, vidím. Nic. Pěkně. Zprava? Já nevím, odkud. Okay. Jdeš to bránu? Jo. Je za tebou v tom rohu možná? Jsou dva nahoře v tom compoundu. Ok, na balkoně mluví. Žebřík nějaký? Jo, věž nahoře byla vlevo. Nevidím tam. Zkusím flanknout. Headshot. Nice, pěkně. Ale nevím, neslyšel jsem umřít, ale... Pádem. Smaš, co máš? Jo, jenom celkem blízko tady přede mnou. Ok, jdu k tobě. Jde si pro to bounty asi. Okay. Jsi to zabil vlevo? Ve věži. Jo, vlevo, jo? Nebo? Jo, vlevo. Je tam. Bravo, ale bylo. To nevzal, ne? Nevzal. Je tam. Ženská modré. Ona umřela, spadla a zabila si na věnce. Ne, je tam furt jeden nahoře. Možná to bylo dva. Aha, okej. Okay. Jsem opravdu, no, okej. Okay. Mám poslední vteřinu, kdo se podíval, ale... A to tam je furt. Divný. Musím ho vedle mě, no. Zvedá. No, kde jsou sakra. Jsou jakoby nalepení zase tady u té zdi na tom rohu. Já jdu ticho, jako na doky. Ticho. Scouta tady poslala přede mě. Tady přede mnou běží jeden. To nejsou blesky, že ne? Je to... Blesky, ne, blesky jsou dál. Gumič. Hit. Dead, dobré. Blesky už jsou tady taky, okay, čekám na tebe. No já jsem jako... Jo, čekám. Je přede mnou v těch keřích, no vpravo. Pořád. Hit.
zlevo. Jde blízko. Vylačil se. Na to jim břeho, no. Ok. Hit. Má kluši. Dead. Ok, musíme hit. Uberto a sprint na Cyprus, jo. Červená. Tady přede mnou. No, pravo. Na východě. Sentinel. Hit. Ale hit. Hit. Je tam ještě vzadu. Hit. Krvácí přede mnou levo. Pěkně. Pážu granát. Kostel směr. To se dostalo hit, ale... Možná granát nebo něco. Aha. Tady vedle mě? Hit. Dva hity, pojď. Byla venku nebo vidět? Jo. Za kostelem jde. Hit. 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 Dead. Ještě jeden. Jeden je tady někde. Kudebe, asi vevnitř možná dokonce nebo. Přímo kostela. Za kostela, na tohle malačko mezi nama. A nebo vevnitř u mě. Venku, venku, venku. Venku. Respekt, no ale tohle fakt nefungovalo. Co? No, jsem mě teda ani nehytnul, ale... Ale, jak... Nevěděla na koho má běžet dřív a nakonec svoje dalekou dobu. Vzal to? První? Jo, viděl jsem ho. Byl tam někde. Šel dolů? Jo, dolů oba dva. Do kolesa. Už doprava, nahoře. Čekaj pryč, já zkusím. Dead jeden, u klučka, nahoře. Druhý je za ním. Hit, skočil dolů za ním, za klučkem. Tak vůbec se vím. Klučka je tam, ok. Měl luk možná, nejsem si jistý. Bude ho nekrovat možná, mrtvě tady někde. Ale tady furt, že nevím dole. Infield. Nahoru, nahoru. Hit. Ale hit tam. Zateš. Vlevo druhej. Spark z pistole. Zkusím jít pryč, protože toho se nedá. Jde blíž. Možná za náhrobkem.
tam u toho vozíku. Jde k němu druhý. Oba dva jsou dole. Jeden jde doleva. Zase, schody. Zkusím jít dveře. Co tady čachta toho okna někde, no? Právě. Právě kraj kostela. Hit na cestě, Viper. Okay. To byl ten druhý? Nevím, toho jsem slyšel furt tady, ale už neslyším. Jdu k tobě. Ok, slyším. Pěkně. To byli oni? Jo. Nice.